já tu načelo, uvážně, načelo. Zkuste to hezky, tak aby hezky vypadal. Tak připravený, a to nezdržujeme. A tři, čtyři, a mě. A ruky nahoru. A jako strakačem s nima budete jít. Tak, kluci zohnou. Tak pořádně a posměru, posměru. A jedeme pořádně, jedeme. Pořádně, vydržte. No, dobré.
Chytněte se za ruce vzájemně. A slyšeli jste žaby klákat a skákat? Tak prosím, ukažte, jak žaby klákají a skákají. Poklepněme. Můžete tady na mě se zahrají.